velkou čest a velkou radost, že tady můžu přivítat pana radního Peterku, protože pan radní je archivářem a provozovatelem bibliotéky českého internetu, a protože tuším 27. února, pardon, 13., nepaměť selhává, bylo 25. výroční připojení té naše krásné země do internetu, do rakouského lince, tehdejší linka z 9,6 kilobity připojovala sálový počítač a ta komunikace probíhala pouze textovou formou. Tak si to představte, 25 let to sakro, to není tak dávno, to jsem vlastně vyšel ze základní školy a šel jsem studovat na průmyslovku elektrotechniku a dneska děláme a bavíme se, když se podíváte na Aptera a Zeta Bytech a jak se ten svět krásně posunul, tak já se moc těším na vaší prezentaci. Tak já děkuji, hezký den je ode mne. Nejprve se musím omluvit za svůj pozdní příchod, trochu jsem přecenil pravidelnost našich vlaků. Já jsem byl požádán o takové malé ohlédnutí, krátké, nad tím výročím, které jste tady už slyšeli, že je to vlastně 25 let od památného dne 13. února roku 1992, kdy k nám dorazil internet, tedy k nám do tehdejší České a Slovenské federativní republiky, jak se tedy ten náš státní útvar jmenoval. Je to opravdu hodně dávno a ono se z toho moc zachovalo. Já mám v paměti, protože to byl takový krásný den, že svítilo sluníčko, dokonce tak moc, že se v té posluchárně na ČVUT, kde se to všechno odehrávalo, museli zatáhnout rolety, aby to nesvítilo do očí. Ale on to byl vlastně takový formální akt slavnostního připojení, protože ty první pokusy probíhaly už o něco dříve. A pak samozřejmě to pokračovalo dál. Čili byl to takový symbolický mezník. A ještě bych rád řekl, že ta moje vzpomínání na to, nebo co se mi přišlo do paměti, že ten den byl natolik krásný, že to byl takový ten jeden krásný den, kdy se mohou odehrát ty velké věci. Tady se skutečně odehrály, že jsme se připojili. No, jak jsem říkal, moc se toho nedochovalo. Tady vidíte jednu z mála památek na ten den, to je vlastně pozvánka, kdy vidíte i program, ono to není moc čitelné. V zásadě to byly takové zdravice, to nejpodstatnější tam bylo vystoupení zástupce americké National Science Foundation, protože ti nás vlastně pustili do internetu. My jsme museli splnit určitá jejich kritéria, která tam budu za chviličku ukazovat. Pak tam samozřejmě byli další představitelé. Jenom bych vypíchnul jednu věc na té pozvánce. Vidíte, jaké se tehdy používaly e-maily. No, čeští zástupci tam měli ještě e-maily ze sítě ERN, ta trošku předcházela internetu, to je to csrn.bitnet. Já jsem tehdy měl adresu umkjp@csrn.bitnet. A někteří už ale, všimněte si tam to zelené, jako kolega Orsák, měli vlastně internetovou e-mailovou adresu od top-level doménou CS, včetně bšht. Ty z vás, kteří doufají, že už tehdy fungovala možnost používat diakritiku, musím bohužel zklamat, nebylo to žádné IDN-ko, byl to obyčejný překlep. No, tady je to, co jsme tehdy museli splnit. No, v té době, kdy jsme se připojovali na přelomu 91-92, internet měl akademickou páteřní síť NSFNet, která byla financovaná tou americkou grantovou agenturou a ona si kladla určité požadavky na to, kdo se smí připojit. Ty požadavky v zásadě říkaly, že to musí být pouze akademická komunita a pro akademické, respektive vědecko-výzkumné účely, žádné komerční využití. To tam vidíte v té zvětšené části vpravo. Ale zajímavé je, že tato jakoby podmínka v té centrální části internetu poměrně záhy zmizela tím, jak se ten internet otevřel komerčnímu využití, jak se tam objevily další páteřní sítě už od komerčních providerů, čili ten internet jako takový se otevřel komerčnímu využití, bohužel ten náš nikoliv. Ten zůstal ještě do roku 1995 ryze akademický, za chvíličku si ukážeme proč.
Jenom ještě si musíme říct o dalších milnících, které se odehrály v té době. Když vlastně jakoby internet se dostal do České republiky, České a Slovenské federativní republiky, tak co to vlastně znamenalo? No, znamenalo to, že jedna lokalita byla připojena, konkrétně ČVUT v Praze, byla připojena, už jak jste tady slyšeli, linkou, pevným okruhem, který vedl do Lince, který ještě byl rozdělen na dvě části, mezi tu starší síť ERN a internet. Takže vlastně celá Česká a Slovenská federativní republika byla připojena k internetu linkou 9,6. Na konci byl jeden router Cisco, což byl vlastně úplně první router tehdy v českých zemích a dorazil opravdu na poslední chvíli před tím slavnostním připojením a málem se to kvůli tomu ani nepodařilo. Bez toho směrovače by to nešlo. No, hned bylo jasné, že bude třeba rozvést tu internetovou konektivitu po celé tehdejší federaci, takže vznikl projekt, který se měl jmenovat Federal Educational and Research Network, který by rozvedl internet do těch míst, kde jsou vysoké školy a akademie věd. Ten název té sítě měl takovou hezkou zkrátku Fernet, z jakýchsi záhadných důvodů se neujala, neprosadila. Nakonec ten projekt byl podán jako FESnet, kdy to research bylo nahrazeno slovem scientific, takže z toho byl FESnet, jenomže ani tento projekt se nenaplnil, protože už v tom roce 92 bylo jasné, že dojde k rozdělení, že místo jedné federální sítě se budou budovat dvě národní, že nakonec z toho byl projekt CESnetu a na Slovensku projekt CENetu, který rozvedl tu konektivitu do těch hlavních měst a na to pak navázali metropolitní sítě, které rozváděly tu konektivitu v rámci toho příslušného města. V Praze to byla akademická síť PASNET, Liberci, Lián a tak dále. V dalších městech prostě si každý budoval, že ta komunita si budovala svoji vlastní metropolitní síť. A když tě vidíte na tom obrázku takový původní nákres toho prvotního záměru CESnetu, vidíte tam i ty rychlosti, to skutečně není překlep, to nejsou žádné gigabity ani megabity, to jsou obyčejné kilobity za sekundu. Čili celá Česká republika vlastně se měla připojit ne rychlostí 9,6, ale už 64 kilobitů. No, ještě když vzpomínáme na tyto pionýrské začátky, tak asi musíme vzpomenout i na top level doménu CS, která držela světový primát v tom, že to byla první doména, která byla vlastně odejmuta nebo zrušená, protože s rozpadem Československa vlastně přestala odpovídat tomu svému původnímu užití a jak nám byla odejmuta, tak později byla znovu přidělená soustátí Srbsko a Černá Hora, tí ale moc nepoužívali, že ta doména měla takový trošku pohnutý osud. Tady vidíte, kdy byla zanesena do tabulek Jana, kdy byla naplněna, kdy se objevila první doména, druhé údobně byla to ta doména pro Institut aplikované kybernetiky z Bratislavy. První úzly reálně se v té doméně CS, nebo pod tou doménou CS objevovaly toho února 92, kdy došlo k tomu slavnostnímu připojení. A pak to postupně rostlo, vidíte, že koncem roku 92 už tam byly třeba doména FESnet, Fernet se tam nikdy neobjevil, pokud je mi známo. A ještě zajímavá věc, na tom obrázku vidíte, že ta doména se vlastně používá nejvíce až po tom roce 92, respektive po rozpadu v letech 93 a 94. To maximum bylo nějakých 114 domén. K tomu došlo v listopadu i v listopadu 93 a v únoru 94. No a teprve v říjnu 94 se ta doména přestala používat, protože se přešlo na obě národní domény CZ a SK. Tady vidíte takový přechodový obrázek. To už není počet domén druhé úrovně, to je počet uzlů podle hostcountů. Ale vidíte, že to vlastně kopírovalo i ten počet domén, že do toho vlastně poloviny roku 94 stále bylo hodně uzlů pod tou federální doménou CS a postupně narůstal počet uzlů pod tou českou národní doménou .cz i pod tou slovenskou. Snad je to vidět i barevně fialově, je ta společná doména CS, modře ta česká a červeně doména slovenská. Ještě si povíme za chviličku o zprávě té naší top level domény.
Jenom si na chviličku odskočme do oblasti telekomunikací, jak se to vyvíjelo tam, abychom pochopili, proč ten český internet zůstal akademický, zůstal uzavřený pro komerční využití až do poloviny roku 95. Bylo to proto, že v těch letech těsně po revoluci tehdejší ministerstvo spojů dělilo dvě licence tehdejšímu Eurotelu, což byl společný podnik SPT Telekomu a konzorci Atlantic West. Jedna ta licence byla na vybudování a provozování mobilní sítě, vlastně analogové na technologii NMT, ta skutečně byla spuštěna a tak dále. A ta druhá licence byla licence na poskytování veřejných datových služeb, či fakticky na vybudování veřejné datové sítě. To měla na starosti divize Nextel, která spadala pod ten Eurotel. Důležité je, že ta licence byla udělena jako exkluzivní, výhradní, to znamená, nikdo jiný nemohl nabízet veřejné datové služby. A přístup k internetu byl tehdy kvalifikován je právě jako služba veřejná, veřejná datová služba, to znamená, nikdo jiný nemohl mít v té době získat licenci na poskytování takovýchto služeb. A navíc ten samotný Eurotel službu přístupu k internetu neposkytoval. To je právě ten důvod, proč vlastně se nikdo k tomu internetu nemohl připojit na komerční bázi, mimo tu akademickou komunitu. Tady jenom malá odbočka, spíš tak pro obveselení, kolik tehdy stály mobilní služby. Víte, že ty částky jsou docela horentní a bojím se, že by ani tehdy nepomohlo nějaké odstěhování se do Polska nebo něco podobného, že i tam to asi bylo hodně drahé. A všimněte si i těch telefonů, jak se tady nosili, to byly opravdu velké, těžké kusy. A tam vidíte ceny z roku 91 i z roku 95. Samozřejmě to klesalo, ale z dnešního pohledu to je stále velmi, velmi horentní. Nicméně, bavíme se o internetu, tak kolik stálo v té době připojení k internetu? Tady máte ceny z indexu, či z podzimu října 1994. Jednak pevné připojení v těch rychlostech, které tehdy byly dostupné, to znamená do nějakých 64 kilobitů, vidíte ceny v desítkách tisíc. Pokud vás zaráží, jsem před chvíli říkal, že to vlastně nebylo komerčně dostupné, tak to jsou vlastně výjimky, které tak trošku potvrzují to pravidlo. Cestnet nabízel tu konektivitu jinak akademickým institucím, později i institucím, které jsme spolupracovali s akademickou komunitou, no a společnost Konet nenabízela veřejné datové služby, nabízela to pouze uzavřené komunitě členů sdružení uživatelů Unixu, kam nebyly žádné problémy se dostat, stát se členem tohoto sdružení. Takže výjimky, které potvrzovaly pravidlo o tom, že vlastně komerční přístup k internetu nebyl možný, tato podmínka nebo tato zábrana padla právě v té polovině roku 1995, kdy ten tehdejší Eurotel tu svoji divizi Nextel, která provozovala tu veřejnou datovou síť, prodal tehdejšímu SPT Telekomu a kvůli tomu si musel požádat o novou licenci na poskytování těch veřejných datových služeb, kterou samozřejmě dostal, ale už ne jako exkluzivní. Tím pádem se otevřela cesta k tomu, aby podobnou licenci, která tehdy ještě byla potřeba, mohli získat i další subjekty a to se skutečně stalo a otevřel se trh pro komerční internetové providery. A ti samozřejmě se začali objevovat hned, jak to bylo možné, v té druhé polovině roku 1995. Doslova jako houby po dešti, díky nim ty ceny začaly docela významně klesat. Tam vidíte vpravo tabulku s těmi cenami a taky vidíte, kolik zhruba těch prvních poskytovatelů přístupu bylo. A objevuje se i nabídka dial-upu vytáčeného připojení. Vidíte, ta cena tehdy slezla někam na korunu za minutu plus nějakých 350 Kč měsíčně jako paušální poplatek, což se změnilo příchodem italského video online, který jako první v prosinci 95 nabídl připojení jako jenom za paušál, bez toho minutového zpoplatnění. Pozor ale na to, že to znamenalo, že jste museli samozřejmě platit ty telefonní poplatky. Nicméně tehdy ještě mnoho ústředen nebylo digitálních a fungovaly na impulzy, respektive některé neuměly ty impulzy počítat, takže jste tam mohli za sestavovací poplatek jeden impuls vlastně být připojení
poměrně dlouho, než to spadlo. Mně vypadlo to, že v roce 96 následoval po tom příchodu těch komerčních providerů, tak vlastně dochází k tomu největšímu rozvoji českého internetu, českého obsahu, původního českého obsahu, to si za chviličku ukážeme. Jenom bych rád zdůraznil jednu takovou zajímavost, která souvisí s tím příchodem toho italského videa u mě na ten náš trh, totiž to byl okamžik, kdy do vývoje českého internetu zasáhl největší český učenec všech dob. Ano, první, kdo to byl? Jára Cimrman, ano, přesně tak. No. Ještě než došlo k té liberalizaci, to je polovině roku 95, tak už tehdy samozřejmě byla spousta studentů aktivních internetu a jeden z nich, jistý Lukačovič, student pražského ČVUT, třídil na internetu stránky Járy Cimrmana, nebyla to jenom jeho práce, byly tam jaksi původní věci od něj, plus řada odkazů na další materiály z celého světa. Že byl to takový seznam odkazů, také tam byl seznam oblíbených linek velkého mistra, vidíte, které linky to byly. A jak to souvisí s tím italským videa online? To souvisí tak, že když ta firma vstupovala na ten český trh, tak spořádala velkou tiskovou konferenci, tam si pozvala dva slovutné přední jediné české cimrmanology, pány Smoljaka a Siháka, a ti tam popsali, jak se Cimrman zasloužil o vznik internetu. Jenomže až na místě se dozvěděli, že vlastně Cimrman už má na českém internetu své domovské stránky. Ono se jim to nelíbilo. Dokonce se jim to nelíbilo natolik. A toho pana Lukačoviče, který provozoval ty domovské stránky, přinutili, aby tam dolů napsal disclaimer, že Cimrman je postava pánů Smoljaka a Siháka a že oni si existenci těchto stránek nepřejí. No a jak zareagoval i Lukačovič, no nejspíše se naštval. Místo toho seznamu odkazů na Járu Cimrmana šel dělat nějaký úplně jiný seznam. Možná ho budete znát. Seznam funguje do dneška. Vlastně my za jeho vznik tady většíme Cimrmanem. To byla jen taková malá perlička. Nicméně ten rok 96 byl skutečně rokem, kdy se objevilo mnoho zdrojů původního českého obsahu, služeb. Seznam byl jeden z nejvýznamnějších. Další velmi významný český obsah, který přilákal mnoho uživatelů k internetu, byl Neviditelný pes Ondřeje Hofa, který začal vycházet skoro stejně jako Seznam o pár dnů dříve, vidíte v dubnu, kdy budeme mít 21. vlastně ročí. No a tím, jak se rozvíjel ten trh toho připojení, respektive přístupu, objevovali se ti komerční poskytovatelé přístupu, tak samozřejmě vznikla potřeba peeringu. V tomto fóru asi nemusím říkat proč, tak jenom řeknu, že v roce 96 byla podepsána zakladatelská smlouva, bylo tam 8 zájemců, ale jenom 7 se dokázalo podepsat. Takže tady vidíte domovskou stránku toho sdružení a vidíte tam také vlastně první peeringovou tabulku, která byla v té době ještě hodně řídká. Ve srovnání s tou dnešní je to miniaturní a velmi, velmi řídké. A vidíte, že ten peering začal reálně fungovat v únoru roku 1997, takže jsme měli vlastně také podobné výročí velmi nedávno, 20. nikoliv 25. Tak, jak to bylo s doménou, už tou národní doménou .cz, ta byla, vznikla těsně po rozpadu, byla zanesena do dneska 13. ledna, která byla první doména, se bohužel nedá už dneska zjistit, protože bylo zaregistrováno v dubnu 93 asi 10 domén současně, takže se mi podařilo jaksi identifikovat tu, která by měla být tu první. Nicméně tu zprávu zajišťoval vlastně stejný subjekt, který zajišťoval tu původní zprávu té federální domény CS, což byla původně výpočetní centrum VŠFT, pak byla firma, která se několikrát přejmenovala Onet, Internet.cz, Onet Czechia. Zpočátku ta pravidla registrace byla velmi striktní. V podstatě jenom si někdo mohl nechat zaregistrovat doménu na jméno své firmy, ale třeba na příjmení nebo tak to nebylo možné, nebo na nějaký produkt. To se úplně obrátilo k 1. listopadu 1997, kdy se ta
pravidla vlastně úplně liberalizovala, zůstaly jenom nějaké technické požadavky na funkční nameservery a tak. A tohle to vydrželo do roku 98, kdy byla podepsána zakládací listina sdružení, které mělo převzít zprávu domény, sdružení CZNIC. Všem ty si je to byla aktivita NICSů, providerů, kteří v rámci NICSů cítili potřebu toho, aby se o tu doménu staral někdo, pokud možno nejvíce nezávislý, nikoliv jeden z jejich konkurentů, že to podepsalo nějakých 16 členů NICSů. Nicméně to sdružení zpočátku fungovalo skutečně jenom jako taková tenká slupka a veškerou správu domény fakticky zajišťovala servisní organizace, která také inkasovala téměř celé poplatky, které byly vybírány následně za správu té domény. No. Zpočátku ten správce té domény dělal jakoby dvě věci, jednak samotnou správu té domény, to vedení těch, seznamu těch domén druhé úrovně, plus jakoby obsluhu těch zákazníků, tohle to se záhy decentralizovalo, vznikly samostatní komerční registrátoři, kteří obsluhovali zákazníka a to sdružení CZNIC potom zpravovalo tu samotnou toplou doménu a vedlo tu správu těch domén druhé úrovně. A v roce 2005 vzniklo rozhodnutí zbavit se vlastně té servisní organizace, která vlastně dělala všechno fakticky, je za to inkasovala a zajišťovat tu správu vlastními silami. Vidíte, že to se podařilo 1. říjnu 2007. Předtím musel být vlastně vybudován ten software, který je potřeba pro tu správu té domény, to byl systém FED. A vidíte jenom, že dole milník, 19. listopadu 2012 byla zaregistrována jubilejní milionta doména. Tak, tady taková perlička, obrázek, který jsem nikde moc zatím neukazoval, to je zřejmě jediná domovská stránka společnosti, to zkrátku asi budete znát. Původně to byla zpráva Pošta telekomunikací, pak se říkalo, že je to něco jako společnost proti telefonování. Všimněte si, že už tehdy to měli posazeno na té doméně spt.cz. A tu doménu časem hostili, uvolnili, tak si ji zabral někdo jiný, dodal té zkratce SPT takový novodobější význam. Rozhodně vás nenabádám k tomu, abyste se tam dívali, radši řeknu, co tam najdete, služby z kategorie sex po telefonu. Takže význam se mění s postupem času. Tak, zeptám se, kolik máme času, že mám pro vás připraveno několik živých ukázek, takže 10 minut, takže můžeme se podívat na to, doufám, že to tady bude fungovat, jak vypadal web v roce 94, nebo jak vypadala služba Gopher. Tady se vám dovolím říct, že Gopher vlastně vystartoval o něco maličko dříve než web a třeba právě v českých zemích ten Gopher jakoby vedl až někdy do poloviny roku 96, kdy počet webových serverů přerostl počet serverů služby Gopher. A ten Gopher pak šel do útlumu a dneska už se s ním prakticky nesetkáte. Já možná zkusím ten Gopher. Vidíme, jak vám to bude fungovat. Mám tam asi přivázené odkazy, tak zkusíme ten web z roku 94. Tady vidíte, Thank you.
tak snad teďka. Jsme v prostředí Windows 3.11. Prohlížeč CSA Mosaic. A díváme se na domovskou stránku fakulty Pražského matfizu. Všimnete si žádné reklamy, žádné souhlasy s použitím cookies. Ty stránky byly poměrně strohé. Všimnete si, že vlastně tady je nabídka nějakých zdrojů a ta služba Gofre je tam vlastně jakoby na začátku. To je vlastně všechno, celá domovská stránka fakulty. Podíváme se dál. Proto byla, tomu se dostaneme. Velká vymoženost, dnes nám to přijde jako naprostá samozřejmost, ale tehdy klikatelná mapa, obrázek, vy jste mohli kliknout na různá místa v tom obrázku a ono vás to dovedlo na různá místa. Neuměli zdaleka všechny browsery, on se tehdy používal velmi málo, ale tento uměl. Aby se nám tam objevit celá ta mapa. Máme problém s připojením. Tady už se nám rýsuje. V zkušenosti je to trošičku zpomalené ještě tím připojením tady. Tehdy to fungovalo o něco rychleji. Tady jsem si klikl na jeden ten bod na té mapě a jsem na popisu jedné lokality v rámci té fakulty. Za chvíličku se podíváme ještě rychle na jednou lokalitu. Pak se podíváme na první webové stránky CERNu. Jinak toto video najdete například na YouTube, bude na konci té přednášky odkaz na všechna ta videa. Prezentace bude zveřejněna jak tady na webu konference, tak i u mě v archivu, na konci tam bude odkaz. Tady se podíváme na domovské stránky CESNATu. Nejdřív Univerzita Karlova, že to je vlastně síť CESNAT. Tady vidíte vlastně jakoby nabídku serverů, které v té době byly dostupné v té akademické části českého internetu, ale vlastně jiný než akademický prakticky nebyl. Tady je to slibovaná domovská stránka CESNATu. Všimte si takové drobnosti, že je to všechno v angličtině. S češtinou samozřejmě byly problémy i s kódováním, že? To se tehdy řešilo takovým způsobem, že ten browser nedokázal poznat tu češtinu, tak si to musel vybrat ten uživatel, tak tam většinou byla ocitována taková ta věta, která má tom žlutoučkém koně, která má všechny háčky a čárky a uživatel si musel vybrat to kódování, které viděl správně a ten server potom podle toho poskytoval to kódování, které se takhle uživatel vybral. Tady vstupujeme teďka do světa Gofru. Tady vlastně vidíte to menu služby Gofr, ovšem viděné nikoliv Gofrým klientem nativním, ale podporou služby Gofr v rámci webového browseru. To už dnešní browsery nemají, už ztratili tu schopnost používat ten Gofrý protokol, ale tady ten browser to ještě měl. Takže tady vidíte jakoby hlavní menu Gofru na CESNETu. Ten Gofr byl vlastně velmi strohý, měl pouze takováto textová menu, kde byly jednotlivé položky. Každá položka byla buď to odkazem na další menu, nebo už to byl nějaký koncový obsah, třeba tady vidíte tu první položku, napsanou welcome, to byl nějaký text s nějakým
nějakým uvítáním. Toto jsou ty vlastně první webové stránky z CERNy, domovské stránky projektu typu jako takového. Tyto stránky byly zveřejněny někdy v roce, zpřístupněny někdy v roce 1991. Já to možná končím a když mi najde ten gofr, chcete se podívat na seznam nebo na ten virtuální obchodní dům, totiž seznam, zkusím na seznam, to je z roku 96, to je maličko pustější. Tady začínáme jakoby zadáním té adresy. Napřímo, no a tady už vidíme naživo, jak vypadal seznam vlastně krátce po svém spuštění v roce 96. Už tam je reklamu, rouškovou reklamu. Podíváme se na některou z kategorií. Zdraví, třeba. Bohužel je to nahrané. A jenom, kde jsem těmhletěm videím přišel, já jsem v té době dělal různé kurzy internetu v různých učebnách, kde s tou konektivitou to nebylo úplně nejlepší. A pro ten případ, že by to vlastně nefungovalo vůbec, tak jsem to, co jsem chtěl ukázat, tak jsem si vlastně takhle nahrál, nastavil podle videí a dneska je to krásný, krásný obrázek o tom, jak to tehdy vlastně vypadalo. Jak jsem tady inzeroval ten virtuální obchodní dům, tak to nebyl žádný e-shop, to byl také katalog. No, tehdy ta metafora, jakoby, že virtuální obchodní dům bude něco prodávat, ještě jakoby nebyla, takže v zkušenosti se pod tím pojmem virtuální obchodní dům skrývalo několik pater, což byly vlastně nabídky dalších odkazů na to, že se někam můžete podívat na nějaké další. Tady už je to téměř stejné pořád, ale já jsem tam kolik vyzbýval času. Když vidíte, ty reklamní proužky se trošku odlišovaly od těch dnešních. Já tam možná, když se mi nedaří ten buffer, já tam možná zkusím najít, jestli ten odkaz mám špatně, tak ho zkusím najít tady takhle napřímo. Jo. Takže takhle vypadala služba Gopher v prostředí Windows 3.11, když jste si ji prohlíželi prostřednictvím nativního klienta, či specifického klienta pro tuto službu. Vidíte vlastně stejnou strukturu toho menu, jak se načítá, ty žluté ikonky představují odkazy do dalších menu, ty jiné než žluté jsou už jakoby koncový obsah. Tady je to nějaké to povídání, nějaké přivítání, vidíte na vlastně vašem serveru Cessnetu a zase je to v angličtině. I když už později některý obsah na Gopru také byl v češtině a dokonce to někde i umělo diakritiku. A ta služba Gopru uměla se nechat provázat s dalšími službami. Myslím, že tady bude vidět i nějaké vyhledávání. Tady máte seznam Gopřích serverů v České republice. Všimněte si zase, že jsou prakticky všechny akademické, až na ten server společnosti EUNET na třetí řádce. EUNET, vlastně český EUNET, to byl ten, kdo zajišťoval tu zprávu té toplého domény tehdy. Jak to byly samé akademické instituce a ministerstvo školství. Tady se můžeme právě podívat na to ministerstvo školství. Všimte si, tam je prostě obsah z té doby, kde to video bylo snímáno někdy v listopadu 1994.
Když se díváme zase někam do zahraničí na zprávy od CNN, a tady vidíte i nějakou možnost vyhledávání. V podle těch ikonek vidíte, že tam je možnost najít něco hledat. Ale sami vidíte, že ta jakoby uživatelská vstřícnost nebo ta způsob toho podání není zdaleka takový hezký, takový jakoby sexy, jaký dokáže web, a to možná byl právě ten hlavní důvod, proč ten Gopher prohrál. Že nedokázal ten svůj obsah zabalit tak hezky, jako to dokázal web. Navíc jeho požadavky na konektivitu, na výpočetní kapacitu nebyly zdaleka takové, takže to nenutilo lidi kupovat si silnější připojení, novější počítače, a to taky určitě hrálo svoji roli. Čili tady jenom vidíte, jak se hledalo, prostě vyskočilo vám tam nějaký formulář a něco jste tam napsali a ono to bylo propojeno s nějakou další službou, která potom vám předložila ty výsledky. Takže já už si z toho dovolím vyskočit a jenom se rozloučit trošku self-promo. Pokud byste hledali tyto věci z pionierských dob českého internetu, tak něco, včetně těch videí, včetně různých historických screenshotů a článků a podobně, najdete na muzeum internetu.cz, tam najdete všechna ta videa, která jsem vám tady ukazoval v plné podobě a trošku lepší kvalitě. No a to je ode mě všechno. Tuhle tu prezentaci najdete už na této adrese a předpokládám, že i na webu konference. Wow, tak to bylo. Probíhá naše práce na ČTU, jaké máte teďka v nejbližší době plány a co, je něco, co by se nám třeba chtěl říct, nějakou zprávu z rady? No, zprávu z rady zatím čekáme na to, že budeme doplněni, nevíme, kdo bude pátým členem rady. Máme tušení, snad už se to nějakým způsobem řeší, no a plně pracujeme na nové analýze trhu, velkoobchodního trhu mobilních dat na tom tříkriteriálním testu. Vidíme, jestli to nějakým způsobem pomůže zabývat s těmi cenami, které se teď všude řeší. Tak přejeme hodně štěstí, držíme palce a ještě jednou děkuji. Také děkuji.